Ahoj, tak já vás vítám první den naší výzvy Moře Amor, por favor, naší hry, naší bojovky, ať už to nazvete jakkoliv. A já vás dneska uvedu do této naší hry. Ahoj, ještě jednou, tak já jsem Nicole, jsem rodinná fotografka, jsem taky velká milovnice jógy a meditací a jsem taková ezodržka, jak si říkáme s holkama, protože všeho moc škodí. Pojďme se teďkon zaměřit na první den a co bude takovým tím malým úkolem dnešního dne. My jsme si říkali s holkama, že by bylo hezký si popovídat o záměru a že by se to právě hodilo na ten první den a proto teda já tuhle výzvu takhle startuju. Mně to nějak tak jako ke mně přišlo, že ten záměr je téma, se kterým já teď hodně a aktivně už nějaký ten rok pracuji. Samozřejmě vždycky jsem věděla, co je to záměr a tak dále. Ale minulý rok prostě v konkrétní čas na jednom místě, kde jsme měli před sebou takový jako program, tak jsme všichni, kdo jsme tam byli, měli říct, jakým záměrem do toho jdeme. Konkrétně to bylo takový holotropní dýchání a vlastně co chceme, aby nám to přineslo. A bylo neskutečné, že na konci z toho procesu vlastně každému opravdu ten dech dal to, jaký záměr do toho vložil. Ten člověk, který prostě, já jsem to třeba měla jenom takový jako v lehkosti, já jsem nechtěla jít do hloubky a opravdu jsem to tak měla. A pak byli lidi, kteří opravdu jako si na začátku řekli, že chtějí jít do hloubky a fakt to bylo jako mazec. A od té doby, ježiš, já tady nechci povídat zase dlouho, protože jsme říkali, že to bude krátký, ale od té doby já miluju pracovat se záměrem. Ale hlavně, protože mám pocit, že nám to nějakým způsobem i zvědomí to vlastně, co potřebujeme, co naše tělo, duše potřebuje. My tady určitě v téhle výzvě nepůjdeme do hloubky, nebudeme léčit ani řešit žádný traumata. Je to výzva o laskavosti, o tom si udělat hezčí den. Ale zároveň je vás tady hodně, je vás tady skoro 1700. A myslím si, že když už věnujete tu energii a ten čas takovýhle hezký vlastně bojovce, tak by možná bylo fajn vám právě představit tu možnost toho záměru. A jak to funguje? Funguje to tak, že vy si nějakým způsobem zvědomíte vlastně, kde teď jste a třeba kam směřujete. Ale nemusí to být nic hlubokého, nemusíte se rozepisovat na 4 A4, ale jenom si říct vlastně, co mě přivolalo do téhle výzvy, co mě nalákalo, abych se přihlásila. Možná je to jenom to, že prostě vám to bylo jako sympatický, ale já si myslím, že vždycky je tam něco skrytého, že třeba je to něco, čeho potřebujeme v našem životě aktuálně víc. Možná víc hravosti, víc lehkosti, víc laskavosti. A jenom se tak jako vlastně zastavit třeba na 5-10 minut a říct si, co nám to ukazuje a co možná bychom rádi tohle výzvou v našem životě nějakým způsobem trošku třeba přeměnili, jestli potřebujete třeba nový návyky, nebo jestli se chcete seznámit s novýma návykama, třeba meditací, jogou nebo nějakou kreativní činností. Tak já bych vás ráda vyzvala, abyste dneska si napsali ve 2 nebo 3 bodech, co vás vlastně přilákalo k téhle výzvě a trošku se nad tím zamysleli, protože ono kolikrát děláme věci tak nějak, jakože nad tím vůbec nepřemýšlíme. Řekneme si, jo, to zní super, jdeme do toho. Ale vlastně pod povrchem toho, v hloubce toho citu je opravdu nějaký konkrétní důvod, proč vás to přivolalo. A pro někoho může být hrozně zajímavý se na tohle podívat a pro někoho třeba ne. A tak já bych vás ráda pozvala k tomu, abyste si na papír ve 2-3 bodech napsali, co vás zaujalo na té výzvě, čeho možná aktuálně v tuhle chvíli ve vašem životě potřebujete víc, jestli možná nějaký prostor pro sebe, zjistit, jak to jako by mohlo fungovat, abych měla víc prostoru pro sebe. Nebo jak jsem říkala, už nějaká hravost. A co možná byste si nejraději v tuhle chvíli z té výzvy odnesli. A pak bude hrozně zajímavý na konci toho měsíce se podívat vlastně, co novýho vám tato výzva přinesla. Tak jo, tak já teda tímto startuju tuto naší výzvu, bojovku, hru Moře Amor. Všechny vás tady vítám.
My jsme všechny nesmírně rádi, že jste do nás vložili vaši důvěru a váš čas a že prostě si to spolu tady nesmírně užijeme. Tak jo, mějte se krásně a přeju krásný 1. únorový den. Ahoj!